Ahoj, já jsem Monos, dneska tady máme další video z matchmakingu a jsme teda pořád na subteamu, takže uvidíme, jak dneska tady na cache dopadnem. Nejvíte opět nový crosshair, ale ostatní nastavení je stejný. A nový nožík ještě, takže. Pojíčka, nějaký cringe name tam je. Frofros, Kebab Hivel nebo něco takového. Flashman, je Outman? Outman, je. One squad, watch out. Nice, good job. Last guy, default. Good job. Sice mě baitnul, no ale tak co, nadělám ho. Rozhodně chci koupit AWO, takže teď jdu jenom UMP. A no granáty, prostě at all. Middle clear. To na něm bude nějaký dveře. Nevím, jestli. To je hajzlik. Ale neplantnuli, že jo? A teď měli, no to není jenom 50-50. Každopádně tohle kolo by nemělo mít baje, tak či tak. Squeaky one more. Out main? Has to be, ey! Forklift, nice. Last was main, last was squeaky, squeaky. Nice. Yes. It's all. Je tady jen. Ty ruský, ne? Ne, já český jest. Já český jest. Oh shit, na koupil armor, kámo. Oh, one, to jest. Biat. To je tak se. Oh, ok, open white box. Oh my god, no way. Oh yeah, oh my god, really? What? Tak tohle je insane. 2 CT. Please stop. Mid down. One more mid. Off mid. Oh my god. Oh, what? Take a kill. Nice, man. Nice. Já jsem se, že byl tam, jak se tam do rohu. What the fuck? Squeaky clear. Tu middle pushing. Hold on, mate. Main, maybe one. One main. Main AWP. Shh, one is highway. One low. What the hell? One main. What are you fucking doing, блять? Look at the map now. What? Where are you? Man. Drag, what? Yeah, bro. Someone was drag. Ty vole, ten drag vybiegl sa na síl. Many nades A. Out main. No. Whoa, okay. Aha, awa. 30 HP, 30 HP. Left side one, 30 HP. Left side. Nice. It's probably fun. Yeah. Vents down. Squeaky, blit, last squeaky minus 9. 10 HP squeaky, 10 HP squeaky. 10 HP squeaky green! Okay. Okay.
OK. Pojička, ne? Out squeaky? OK. Jinak někdo se mě ptal, je to takový zvláštní. Dost lidí, nebo nějaká menší skupina lidí říkala, že jim vadí ty, vlastně to típání takhle tý klávesnice. A jestli se s tím nedá něco dělat, tak bohužel aktuálně s mým mikrofonem asi nedá. On squeaky probably. Check squeaky blue. Yeah. OK, down squeaky. Haha! One meat, one main. 10 HP meat. 10 HP! Bond, mom down. That's meat. He's in front of main, at boost. Probably went to main. No a právě mi říkalo, že se tím něco dělá, něco nedá udělat, takže bohužel nedá. A pak asi většině lidí bych řekl, že to je tak nějak jako jedno, jako že si tak nějak navyknou a jako že jim to zase nějak nevadí. No a pak je tady i skupina, který se to jakože ne líbí, ale jo, ale prostě jako říká, jo, to je takový, vůbec mi to nevadí, jako je to pohodička, takový jenom ťukání příjem, že se mi ten zvuk líbí, mně se ten zvuk taky líbí, jo, takže, ale věřím, že právě když se koukáte takhle na video, takže to může být trošku annoying, ale co s tím už naděláme, jo, takže aktuálně si nic neudělám, ale právě přemýšlím o tom, že bych upgradenul buď mic nebo právě webku. Ale protože oboje je vlastně za téměř za podobnou cenu, jo, takže jsem si tak nějak jako rozhodnout, takže... To mi určitě napište do komentářů, co vy byste preferovali. Ten zvuk by byl fa... Ventrum! What the hell? It's inside vents. Блять, вот ты... Nice. A takže protože ta webka jako bude tak třeba o nakonec třeba za dva něco, zatímco ten mic bude tak kolem třeba trojky, jo, takže nějaký fakt jako kvalitní už, který by měl vydržet nějakou tu dobu a tak, takže není to úplně levná investice, takže proto bych chtěl zvát i váš názor, vzhledem tomu, že především točím vlastně gameplay, tak bych řekl, že ten zvuk bude podle mě jako lepší. Zase na druhou stranu, právě když pak točím něco jako venku, tak to zase točím mobilem, že jo? Zase na druhou stranu nikdo pak by mohl jako preferovat právě i ten jako obraz mě, takže... Ten kamen je? Hello! Jízo, čkaliček mět, bleď! What the fuck? No, oh my god, Monas, Čech, you suck, man. Jo, takže to je mic nebo webka. Protože jsem koukal na nějaký ty jakoby levnější webky, třeba za kolem toho litru a tak, tak ty fakt jako nevypadaly dobře, i přesto, že podporovali nějakých třeba buď 720p, 60 fps, nebo nějakých full HD prostě, tak pořád ty webky vypadaly jakože nic moc, jo, takže fakt chtělo by to potom už nějakou jako pořádnou webku, když už, takže uvidíme. Zase na druhou stranu právě, pak bych řekl, že ta webka právě takovýho, takový kvality kolem toho litru by mohla nakonec stačit, takže uvidíme, já to ještě zase musím pořádně podívat a... Jak to... Headshot? Wow... Bleď! Da to je chuje, bleď, a? Chamo, co to je za... Ten, co je za rage, to je úplně idiot, on... Сука, ты ёбаная ур... Огродье, блять, умри нахуй! Где это метод? Пидара... Report your mother, блять! No going! Kid fucking lurking, блять! Хо! О, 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 бот! Come on. Пекни. Ебало свой завали. Дякую. Хайвей.
Ah, what? Mám 9 a to jsem ještě v podstatě nikoho neviděl. Okay. Wow. Toxic bitch. Tak jo, dneska to bude všechno, docela slušná hra bych řekl. A ještě na to trošku naštvaného ruského spoluhráče. A ještě se teda podíváme na jaký ranky, nebo jaký ranky hráli s náma jednoduše, ok, samý Supreme. Není asi úplná paradička. Každopádně dneska už to bude všechno, dokud vás cokoliv zajímá, můžete se zeptat v komentářích. A jinak se doufám uvidíme u zítřejšího videa, který vyjde samozřejmě jako vždycky 16.00. Takže pokud nemáte odběr, určitě ještě hoďte odběr, protože každý den vydám nový video 16.00. Tak jo. Ahoj.